Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, buďte vítáni u dalšího z řady webinářů projektu SIPO, které připravujeme v Národním pedagogickém institutu. Dnes se zaměříme na cizí jazyky, konkrétně němčinu. Paní lektorku dnešního webináře už nemusím pro mnohé z vás ani představovat, protože jste se s ní mohli setkat v předešlých dvou webinářích Slovní zásoba hravě a metoda Klilo v němčině. Dovolte mi přivítat paní Kláru Šlehoferovou. Dobrý podvečer. My už víme, že jste absolventkou pedagogické fakulty s aprobací němčina a matematika, že jste lektorkou němčiny, věnujete se redakční práci na materiálech pro učitele němčiny a máte i bohaté zkušenosti s výukou, překlady, tlumočením a autorskou činností. Pro nás jste si dnes připravila téma obrázky mluví a aktivity s obrazovým materiálem pro cizí jazyky. Paní Šlehoferová, vysvědčení jsou rozdána, jsou prázdniny. Budeme si hrát, bude to dneska prázdninové, hravé, oddychové. Budeme si hrát. Budeme si hrát určitě. Část aktivit vyzkoušíme společně s účastníky, samozřejmě pokud se budou chtít zapojit. A část aktivit, protože nás je opravdu velké množství, aktuálně nevím ani kolik je, už 269 přihlášených, tak si budeme tak částečně představovat, jak by asi vypadaly v menším počtu, ať už v online nebo offline výuce. Takže z části zapojí se i účastníci určitě. Děkuju. Tak my se moc těšíme, že si trošku pohrajeme a že se zapojíme. Já právě na konto toho, co jste říkala, že je tady spoustu účastníků, 270 účastníků, bych všechny ráda požádala, aby svoje dotazy, pokud budou mít, pokládali prostřednictvím ikony QAA dole na obrazovce, ne prostřednictvím chatu. V těch otázkách a odpovědích se paní lektorce budou líp hledat a o to lépe potom i zodpovídat na konci webináře. To je ode mě ale už všechno. Já moc krát děkuju a popřeju vám všem příjemný podvečer a předávám vám slovo. Vás velmi zdravím a troufnu si doplnit, že bylo zmíněno, že jsem lektorkou německého jazyka, ale dnes bude celý webinář koncipován tak, že je určen vlastně pro všechny cizí jazyky. Já jsem si říkala, že téma obrázků je velice, velice pestré a velmi, řekla bych, mezipředmětové a mezijazykové. A troufnu si říct, že aktivity, které používáme my němčináři, v němčině jsou velice často velmi podobné těm, co můžou použít angličtináři, ruštináři, francouzštináři, španělštináři, případně i jiné jazyky. Tak jsem si připravila aktivity a snad i obrázky, kde němčina není využitá a někde možná budou malé odlišnosti. Tady vidím angličtinu v chatu, tak malé odlišnosti mezi němčinou a vaším případně cizím jiným jazykem, který je jiný, ale nemusíte se toho nikterak obávat a může to být zajímavým podnětem pro případnou diskuzi v chatu nebo pro zamyšlení na vaší straně. Jako první aktivitu mám pro vás aktivitu, kterou využívám já se svými studenty v rámci velice často warm-upů úvodních aktivit, jak se mají, protože pravděpodobně všichni znáte, že po víkendu, ať už učíte na školách nebo případně v kurzech nebo na jazykových školách, chcete žáky aktivovat tím, že se třeba ptáte, jak se mají nebo co dělali o víkendu a tak dále. A na to jsou podle mě obrázky velmi, velmi vhodné, protože co si budeme povídat, co si mají ti žáci stále vymýšlet. Takže zde mám kartičky, které možná znáte, možná je sami využíváte, já je považuji za velmi, velmi zdařilé. Je to ze hry, je to vlastně ze společenské hry Dixit, pokud by vám to něco připomínalo. A mou první aktivitou, moji první aktivitu sdílíme v Padletu a vy si máte vlastně vaším úkolem je vybrat si jeden obrázek, který nějakým způsobem asociuje to, jak se dnes máte. A přes tlačítko plus, které je v pravém dolním rohu, přidat komentář
A můžete je na vás, jestli to chcete psát ve vašem cizím jazyce nebo v češtině, to je úplně jedno. Tak jenom napište, jak se vlastně dneska máte, jak se cítíte, tak, aby se dalo třeba z toho popisu poznat, ke kterému obrázku se ten váš pocit, ta vaše emoce, ten váš zážitek vztahují. Můžete to klidně přidat do vlastního komentáře, protože mým záměrem bylo to, že potom ostatní budou hádat, ke kterému obrázku se popis vztahuje. Tak vidím, že někteří píší do komentářů, někteří píšete do příspěvků. A pravděpodobně bude příspěvků velmi, velmi mnoho. Tak jenom se schválně podívejte znovu na ty obrázky, vyberte si tři komentáře a zkuste si tipnout, o jakou kartu by se mohlo jednat. Píše vidím pozitivní komentáře, ačkoliv zde máme i nachlazené kolegy či kolegyně. A velmi mnoho z vás, a nádhera, velmi mnoho z vás využilo možnost komentáře přímo pod obrázkem. Tam už si nemůžeme tipnout, ke kterému obrázku se to vztahuje, ale asi myslím si, že v menším počtu by se mi to možná lépe trošku vysvětlovalo a neskákaly by nám ty komentáře. Ale každopádně tyhle karty můžete snadno použít i vy, bez toho, aniž byste je hráli v té původní podobě té hry Dixit, pokud ji náhodou znáte. Můžete využít právě proto, že se dají využít jakožto motivační, inspirativní. Já s nimi mám, musím říct, velmi dobré zkušenosti, jak řekněme se středoškolskými žáky, i s dospělými, a fungují moc pěkně a dají se nosit tak, jako můžete je mít stále při sobě. Ale co si budeme povídat, to je mnoho kartiček a mnoho obrázků. Pojďme se vrátit nyní do prezentace. Takže jedna z možných aktivit, nejenom s Dixit kartičkami, ale s kartičkami libovolnými, je tato. Mně se na těchto kartách líbí i to, že jsou vlastně do jisté míry abstraktní a vlastně bych řekla, nikoho z nás asi nenapadne, že by je žáci měli popisovat, nebo že by tím cílem, který, nebo tou aktivitou, kterou s těmito kartami budeme dělat, bude popis, protože ten si troufnu říct, že může být těžký i v češtině, i v cizím jazyce, ale už to zabere více času a více, řekněme, invence a řekla bych mentální úrovně vyspělosti vašich žáků. Tak, pojďme dál. Proč vlastně obrázky? Takový malý vstup s otázkami. K čemu je můžeme používat? Samozřejmě je můžeme používat, podle mého, jsou velmi vhodné pro osvojení si, anebo aktivaci slovní zásoby. Chceme pracovat s nějakým tématem, například nakupování. Na úvod je určitě vhodné, ať už s popisem, bez popisu, ukázat nějaký obrázek, aktivovat si vlastně slovíčka, která žáci už znají, případně doplnit. Tuto věc doporučuji praktikovat nikoliv zcela individuálně, ale spíše ve dvojicích, v nějakých menších skupinkách, podle toho, jak jsou na tom vaši žáci jazykově a samozřejmě také na jakém stupni nebo řekněme v jakém ročníku se nachází, ale rozhodně aktivace a osvojení si slovní zásoby jsou vhodné. Výborné obrázky jsou pro vstup do tématu, to už jsem vlastně zmiňovala, ale i bez samotného popisu. Skvělým materiálem mohou být i pro případný poslech a čtení, jakožto doprovodný materiál, který může významně ulehčit pochopení toho, co žáci čtou nebo poslouchají. Řekla bych, této části se dnes nebudu úplně věnovat, ale určitě se k tomu obrázky využívat dají. A pak samozřejmě to může být, řekněme, klasický popis, ať už v psané nebo mluvené formě, nebo to může být klidně i podnět pro konverzaci, pro
psaní nějakého článku na základě něčeho. Našli bychom jistě i jiné důvody. Tady jsem to jenom tak krátce sepsala. A tak vlastně obrázky jsou i pro radost, ale proč bychom ty obrázky nemohli využít efektivně pro radost a k něčemu, řekněme, jazykově praktickému. Tady mám obrázek čistě, řekněme, s německým nápisem, ale obsah je velmi nadjazykový. Pojďme se podívat na tuto rybičku. Já se nebudu ptát ani do chatu, ale můžu se vlastně zeptat, budeme mít spoustu příspěvků. Jaká ta rybka podle vás je? Jakou má náladu? Můžete napsat do chatu. Veselá, pohodová, uvidím, co jste spokojená, hravá, happy, cítí se jako ryba ve vodě, šťastná, veselá, pozitivní, světá, veselá ryba, čeká překvapení, skvělé, skvělé, barevná, můžeme ji popsat jako šťastnou, odpočinutou, nebo například také by mohla být klidná. Dále mě napadá, pardon, že je spokojená, pobavená, pardon, dobře naladěná. Vy jste napsali spoustu dalších adjektiv, které se samozřejmě dají použít. My v němčině, a je to asi i v jiných jazycích, nebo je to i v jiných jazycích, ale v němčině řekla bych obzvlášť, bychom mohli velice dobře tato přídavná jména, pokud by byly v té němčině, jako pracovat s tím, že z nich můžeme odvozovat i substantiva. To tady mám jenom jako takovou ukázku, jak by to mohlo fungovat právě v té němčině. Vy jiní si to klidně přepracujte, jak chcete dál. Tahle rybička je z oné série, kterou jsem ukazovala, teď se dostanu rychle zpátky, Heute bin ich, dneska jsem. A těch rybiček v této sadě je výrazně více. Tady je všechny vidíte. A já je vlastně mám, je to jak kniha, tak takováhle krabička, myslím si, že je vydaná i v jiných jazycích, kde jsou jednotlivé rybky na takovýchto kartách. Oni jsou to vlastně přání, ale co učitelé nevymyslí jinak, je to jako přání, které můžete využít, ale já je používám běžně do výuky. Teď jenom hledám pohled, aby se vám to nelesklo přes lampu. A to, že na druhé stránce je nějakým způsobem uvedeno, jaká ta ryba je, může být jenom podnět pro nějakou slovní zásobu. Ale myslím si, že to je krásný materiál zase, jak pracovat s tím, jak se dneska máme. Dokonce vám prozradím, že na internetu, když si zadáte tento pojem, najdete mnoho šablon na to, že děti mohou sami svoje rybky kreslit. Mohou je samozřejmě kreslit i bez šablony, ale mohou je kreslit do šablony, takže to je pro ně jednoduché a vlastně jenom vybarvovat. Takže se to dá použít dle mého názoru na úplně všech stupních vzdělávání a dají se využívat, můžete to využít i jako podklad pro práci s barvami a vůbec s pojmenováním barev, třeba na základních školách, na prvním stupni, anebo potom právě pro rozšíření slovní zásoby, jaká ta ryba může být, jakou může mít náladu, jak bychom ji mohli charakterizovat. A nebo samozřejmě tady vidím, teď jsem zahlédla v tom množství příspěvků v chatu, že to je možné samozřejmě i do třídnických hodin. Určitě. A to mnoho obrazového materiálu. Materiál, který je potom podobný na warm-upy, a já už jsem ho do prezentace ani nedávala, a najdete jich mnoho, jsou například takovýto tučňáci ze série, a vy to uvidíte obráceně, Život je život. Tak ty jsou taky skvělí, vlastně původně nejsou vůbec určení pro výuku, ale jsou to
terapeutické karty, ale co si budeme povídat, zase je to skvělý obrázek, který je možné využít. Jako warm-up aktivity do hodin. Já si je tak interně rozděluji na ty pasivní, kdy žáci nemusí sami kreslit, pracovat s barvami, malovat, nic takového. Mám tady ty pasivní, Dixit, život je život, to jsou ti tučňáci, nebo například rybky. Karet bychom našli opravdu mnoho. A aktivní warm-upy mám ráda takové jednoduché, kdy se žáci nemusí obávat toho, že by opravdu museli kreslit. Takže například jeden žák vypravuje druhému žákovi, co zažil, a ten druhý žák, který poslouchá, má tušku a papír. Vůbec nemusí kreslit, protože jeho úkolem je kreslit linii, kreslit čáru, která nějakým způsobem mu pomůže zapamatovat si, co ten daný, co ten jeho kolega, co ten jeho žák, spolužák, který vypravuje, tak co zažil a co dělal o tom víkendu pravděpodobně. Následně pomocí toho obrázku, té jedné linie, si to má zakreslit. Můžete si schválně vzít tušku a papír, nebo stačí opravdu malý kousek papíru. A já vám řeknu 3-4 věty a zkuste si táhnout čáru, kde nesmí být nic konkrétního. A na základě té čáry vy byste posléze měli převyprávět to, co jsem dělala. Takže budu to vyprávět normálně v češtině v minulém čase. Vy to můžete upravit podle dovedností vašich žáků. O víkendu jsem byla především doma a měli jsme rodinnou oslavu a slavili jsme narozeniny mého syna. Upekla jsem dort a přijeli na návštěvu prarodiče a hodně jsme se veselili a hodně jsme si hráli. Představte si, že to je v cizím jazyce, asi by ten obsah byl trošku jiný. Já se přiznám, že nejlépe se mi vymýšlí reálné věci, jsem opravdu to tak popisovala. A teď vlastně vaším úkolem by bylo všechno převyprávět po mně, třeba někomu třetímu, anebo samozřejmě by bylo možné to zapsat. To je takový jednoduchý vstup taky do toho, jak se máme, co jsme dělali. Případně žáci mohou nakreslit 3 předměty, 2 odpovídají tomu, mají nějakou souvislost blízkou s tím, co opravdu dělali. Třetí je úplně mimo a druhý žák má hádat, který z těch 3 je ten, který do programu nepatřil. Jo? A nebo se můžete s žáky třeba na tabuli, podle toho, jak máte velkou skupinu, rozhodnout, že žáci nakreslí společný obraz, každý dostane fixu a na tu tabuli nebo na velký papír kreslí společný obraz toho, co dělali. A pak vlastně po 5 minutách, 5 minut bývá opravdu dostačujících, po 5 minutách mohou žáci nějakým způsobem vyzobat si obrázky, které se jim líbí, co je zaujalo a krátce to komentovat. Další úkol pro vás by teď byl, pokud někdo sedíte u okna, tak se ho můžete účastnit a který můžete s žáky dělat v online výuce, pokud nebo jako domácí úkol, tak je, co vidím ze svého okna. Jo? Nebo můžeme to klidně pojmout i jako téma, já jsem to dnes pojala, co vidím ze svého okna. Můžete to udělat i tak, když se třeba učíte vybavení bytu, vybavení, co mají děti v pokoji, v kuchyni a tak dále, tak úkol je vyfoť, co vidíš z okna, co vidíš v místnosti a tak dále, podle toho, jak je to pro vás tematicky vhodné. A vlož obrázek do Padletu. Nevím, jestli ten nástroj znáte, myslím, že je poměrně rozšířený. V chatu aktuálně vidíte odkaz a já tady nazdílím QR kód, který když si s telefonem, pokud máte chytrý telefon, naskenujete, tak se vám případně, pokud byste se této aktivity teď rychle chtěli účastnit, protože to může být rychlovka, tak můžete udělat fotku
Jestli je ještě z vašeho okna něco vidět, protože už se smráká, a můžete tu fotku sdílet. A vidíte, ano, paní Breserová píše, vidí les, stromy a tmu. Ano, přiznám se, že jsem tuto aktivitu sem zařazovala za plného dne a za plného světla. Úkolem ostatních žáků, v tuhle chvíli vás ostatních účastníků, je případně napsat do obrázku, do komentáře pod vybraným obrázkem, samozřejmě v tom daném cizím jazyce, buď větu, nebo jenom slova, co tam je, nebo co se vám líbí. To zase je ke zvážení podle toho, na jaké úrovni jsou vaši žáci, jakou znají vlastně slovní zásobu, s tím je potřeba samozřejmě pracovat. Děkuji, no tak to je krásné. Někdo dokonce má sníh a všude už se stmívá, rozsvícená okna, ale to je spousta míst se sněhem, tedy musím říct, že fotografii, kterou jsem vkládala na začátek, byla, jak říkám, dneska odpoledne u nás ani stopa. Může to být třeba, toto se samozřejmě hodí v nějakém online prostředí, takže to žáci mohou mít třeba i jako domácí úkol, anebo pokud, nedej bože, by byla zase nějaká distanční výuka nebo nějaký takový model, že byste to potřebovali, tak je to velmi dobře využitelné. A jak říkám, nemusí to být, co vidíte z okna, ale co právě oběd vám, co moje oblíbené místo doma například a tak dále, podle tématu, které probíráte. Zase malý vstup mezi aktivitami. Když pracujete s obrázky, tak my jsme to teď tak neměli a v těch ukázkách, které jsem vám ukazovala, a troufnu si říct, že jako se to má, snad málo kdy děje, ale i při práci s obrázky, pokud dochází až jako k popisu a k tomu tvoření vět, tak je potřeba přistupovat velmi opatrně s tím, že nejprve je potřeba aktivovat slovní zásobu a pojmenování věcí, o kterých chceme mluvit. Vřele doporučuji jako mezikrok mít i nějaký pasivní příjem, vlastně pasivní připomenutí slovní zásoby. Může to být klidně formou takovou, že dětem napíšete nebo dáte kartičky třeba s napsanými slovíčky. 5 z nich se vztahuje k obrázku, 3 z nich ne a oni mají jako vlastně vyselektovat to, co jsou slovíčka vhodná. Nebo můžete použít 3 obrázky, k tomu nějaké množství slovíček nebo vazeb. Nebo i třeba věd potom v pokročilejším stádiu práce a oni mají přiřazovat. Aby zkrátka si tou, řekněme, pasivní prací nebo tím pasivním příjmem jazyka zase něco připomněli. A poté už sami něco takového mohou tvořit. Ideálně samozřejmě krásné souvislé nějaké písemné nebo mluvené vyjádření, ale ne vždycky to je cílem a ne vždy na to, že žáci mají úroveň. A je možné samozřejmě pracovat i s přesahem toho, jak je to nad obrázek. Pojďme zase na praktické ukázky. Tady máme ještě jeden poslední padlet. Já se schválně podívám. Možná, že ho přeskočíme a ačkoliv je teď momentálně odkaz v chatu, tak vám řeknu, neklikejte na to, protože máme polovinu času, jsme v polovině času a já těch aktivit mám opravdu hodně ještě, tak vám jenom popíšu. Zase tady mám obrázek malovaný, takový veselý, hravý a žáci mají za úkol v té elektronické podobě napsat, třeba zadání by bylo takové, ke každému tématu, to znamená zvířata, osoby, předměty, budovy, aktivity, tak ke každému tomu tématu napište 3 slovíčka. Aktivace slovní zásoby, ano, na téma Wimmelbilder je nekonečná a nádherná. Nevím vlastně ani správně, jak se těmto obrázkům, které v němčině pojmenováváme Wimmelbilder, jak se jim říká,
Ale jsou to zkrátka tyto obrázky plné aktivit, plné lidí, plné věcí a jsou nádherné. Já jsem jejich velká faninka, ale jak říkám, vlastně ani nevím, jak bych je pojmenovala v češtině. Tak tuto aktivitu si jistě dovedete představit. V té elektronické podobě se to dá použít skrz ten Padlet, najdete i mnoho jiných. Samozřejmě to můžete udělat i neelektronicky, ale naživo ve třídě. Žáci dostanou ve skupinkách ideálně obrázek a mají si sepsat na papír, nebo vlastně to jsou to takové jiné podoby myšlenkových map nebo slovních jako uskupení se skupování. A vidíte tady, že mám další velkou aktivitu nebo takové téma, které jsem si dovolila vypíchnout, právě Wimmel Bilder. Omlouvám se neněmčinářům, jsou to právě tyto obrázky. Paní Panušková se ptá, kde beru obrázky na aktivity. Tak konkrétně tyto obrázky jsou z knížek, které mám k dispozici. Odkaz na ně je samozřejmě na konci prezentace, takže je uvidíte. Ale jinak najdete jich hodně i na internetu. A za mě jako tento typ knížek je opravdu jako vhodný mít ve třídách. Často se prodávají i v levných knihách za relativně jako nízkou sumu. A já vám ale ukážu třeba některé mé oblíbené. Tady vidíte několik těch aktivit. Tak tady já mám obrázek pro, řekněme, nižší ročníky. Snadno se aktivity, které vám ukážu, dají použít i s úplně jinými obrázky. Samozřejmě zde můžeme udělat tutéž aktivitu, jako jsem navrhovala v té elektronické podobě. Žáci mají vlastně udělat takový brainstorming nebo sebrání slovíček na různá témata. Jedna skupinka může sepisovat slovíčka, která se týkají třeba vybavení školky, druhá skupinka může si aktivovat slovíčka, která se týkají hraček, třetí skupinka aktivity, slovesa a tak dále. A následují aktivity, tak to sdílejí a mohou následovat aktivity, řekněme, tvořivější. Tady vidíte právě tu aktivaci slovní zásoby. Může to být tímto způsobem. A já se vrátím k tomu obrázku a budu vám říkat, zase to si snadno představíte, budu vám říkat v tuhle chvíli nějaké věty a vaším úkolem je uhodnout, kdo to říká. Zase měla jsem to připravené do Jamboardu, abyste zaklikali, ale tady si to řekněte pro sebe. Tak já třeba začnu. Tobíku, běž si teď chvilku hrát a já se pro tebe po obědě vrátím a potom společně pojedeme za babičkou na návštěvu. Tak, kdo pak to asi může říkat? Konkrétně z těch osob, které vidíte na obrázku. Tady píšete maminka, ta paní v popředí, pán ve fialové košili byl můj záměr. Děkuji. Takže ano, ten přivádí toho chlapečka, ale pravda, mohla by to být i ta maminka, nebo ta žena v popředí. Tak, chtělo by to vyprecizovat, ale je to diskuze. Další popis může být například. A tak končí dnešní pohádka. Jak se vám líbila, děti? Zítra si budeme číst znovu, budeme pokračovat v četbě a teď si můžete jít kreslit anebo si hrát ven na hřiště. Vidím paní v rohu s knihou, postarší paní, která čte a tak dále. Další může být úplně jednoduchý. Už jsou mi taky tři, podívej, a to mám parádní oslavu. Dítě, ano, bylo by to pravděpodobně dítě. Dítě tady u pravého kulatého stolečku
dítě, ano, kluk u stolu s tou korunkou by to mohl být. Tak to jsou možné věci. Je to tak, že vy to nemusíte říkat jako učitelé. Já jsem to dělala tak, že jsem ty věty napsala na kartičky a žáci si je četli mezi sebou. A pokud máte žáky na takové úrovni a budete pracovat s takovým obrázkem, že by úplně jednoduché věty mohli napsat i žáci, tak je to samozřejmě úplně top alternativa, že každý žák napíše jednu nebo dvě věty, ty může napsat podle svých schopností a dovedností a potom to všechno zamícháte, každý si tu jednu nebo dvě věty zase vylosuje a hádají mezi sebou, kdo to je. Vlastně vůbec nejde o to správné řešení, ale o práci s tím obrázkem a o aktivaci, o to, že když to vymýšlejí, tak je to podle mě úplně nejlépe, po to, že pasivně, nebo s tím pracují pasivněji, přečtou a mají jenom uhodnout vlastně podle kontextu, kdo to je. Tak to je třeba moje oblíbená aktivita. Druhý stupeň může psát věty, které využijete na prvním stupni. Ano, to je skvělé. Když tam můžete ještě jako zasáhnout v tom, aby ta věta byla, řekněme, i jazykově smysluplná a přiměřeně korektní, je to fajn, ale pokud jsou to žáci jako v jedné třídě, tak bych ani na ty chyby nebo hleděla bych na ně s velkou schovývavostí. Tak tady jsem napsala pár vět, které je možné využít. To je samozřejmě vzhledem k tomu, že budete mít prezentaci k dispozici, můžete se inspirovat. Někdo tady zmínil nádherné knihy právě s těmi Wiml Builder, které jsou na trhu a já si troufnu říct, že je taky nemohu opomenout, protože jsou podle mě geniální. Konkrétní odkaz najdete zase v literatuře použité. A jsou to obrázkové příběhy jaro, léto, podzim, zima. A nejsou jenom tyto, ale já jsem do nich, řekněme, velmi zamilovaná, protože na nich je krásné to, že mají i, děkujeme paní Oherová za odkaz, ano, protože tam jsou i osoby, které se na každém obrázku opakují. Ty vidíte teď momentálně v pravé části. Já tu knihu mám, nebo celou tu sérii mám v češtině, ale dají se koupit určitě minimálně v Němčině. A myslím si, že jako snadno si tu zadní stranu s popisem těch osob přetvoříte do svého jazyka. Protože když se podíváte na ten obrázek jako takový, tak tam je jazyka zcela minimálně. Maximálně se tam objevují nápisy na obchodech, nebo tady vidíte třeba na tramvajové zastávce. Ale myslím, že kdyby to bylo v češtině, tak to pro ty žáky nebude zas tak rušivé a vás to pravděpodobně nebude tak pobuřovat, že je tam použitá čeština. A žáci vlastně mohou hledat příběhy těch jednotlivých osob. Jo? Samozřejmě dá se pracovat s tím jedním obrázkem jako takovým. Na to je mnohé aktivity. Ale podle mě kouzlo téhle knížky je právě v tom, že tam má stejné osoby. Takže když si teď například vybereme nějakou, můžete si vybrat třeba vy nějakou figuru jenom jako pro sebe v hlavě a já vám promítnu asi 4 obrázky z této knížky, abyste viděli, jaký je tam progres. Tak vyberte si každý jednu postavu. Doufám, že jste to stihli. A já vám promítnu další 3 nebo 4 obrázky. A ta postava by tam měla být k nalezení. Opět. Tady vidíte vlastně město nebo krajinu více na okraji města. Tady je nádraží. A to už je jiný obrázek. Ale vidíte, že se tam ty postavy opakují. Kouzlo těch 4 knížek je v tom, že
Tady máme podzim, ale v zimě, v té zimní, jarní i letní části zase najdete obrázek nádraží. Takže pokud byste si tak dopřáli a měli jste všechny ty čtyři knížky, tak to můžete promítat vlastně nebo dávat k dispozici i tím způsobem, že na jedno místo se podíváte ve čtyřech ročních obdobích. Možná nádraží není až zase tak úplně zajímavé, ale dá se tam zase jako mnoho porovnávat na porovnání je to ideální, na práci s detailem, na to, že žáci třeba mohou popisovat nebo přehrávat nějakou situaci a ostatní hádají, ke kterému ročnímu období se to odkazuje a která ta situace je tam vybraná, z které knížky, to je určitě moc fajn. Moc pěkná, tady paní kolegyně píše, paní Sinková, že je moc hezká kniha, je Rok v lese. Ta je skvělá také. Za mě vlastně si nejsem jistá, jestli všechna ta zvířata, která v té knize jsou, umím v němčině. To se musím přiznat. Tady je to takové obecnější, ale je úplně skvělá. Paní kolegyně Hudcová se ptá, jestli Wimmelbilder dáváte jen do skupinové práce, nemáme interaktivní tabuli a 20 dětí na knihu neuvidí. Pokud máte možnost, samozřejmě ideální je kopírovat. Případně si myslím, že právě tahle série je moc fajn v tom vydání Jaro, léto, podzim, zima, protože tam má v každém tom ročním období stejná místa. Tak to by se dalo určitě využít. A nebo to dělit částečně. Tam je to trochu nešťastné s tou interaktivní tabulí. Nebo projektor. Pokud máte jako projektor, alespoň, tak to by se dalo taky využít. A nebo pokud záleží zase samozřejmě, jaký máte jako postoj k využití třeba telefonu, tak v nejhorším případě se ten obrázek dá nějakým takovým způsobem sdílet. Ale nechť možná poradí i kolegové. Tady mám zase ano, barevné kopie a zalaminovat. Ideální, to je samozřejmě ideální varianta. Případně, pokud jezdíte třeba někdy do Německa, do Rakouska, tam jsou totiž tyto obrázky opravdu oblíbené, tak se tam prodávají a já jsem potom vždycky tak bažila, ale nemám to, roční kalendáře. Oni jsou samozřejmě drahé, ale jsou to potom velkoformátové obrázky, třeba velikost A1, takže vlastně můžete mít ten velký obrázek, na který uvidí více žáků, než na tu malou knížku, nebo menší knížku na tabuli, tak aby viděli vlastně jenom jako málo a nemohli se soustředit na ten detail, protože ten tady dělá mnohé kouzlo. Tak tady zase jeden Wimmelbild, jeden tenhle ten vyprávěcí obrázek. A další aktivita, kterou můžete dělat průběh dne, co kdo dělá během dne. Žáci mají, nebo respektive vy teď v tuhle chvíli máte uhádnout, koho, o kom mluvím, jakou osobu popisuji, nebo respektive do jaké osoby jsem se vtělila. Dneska to byl opravdu hektický den. Musela jsem ráno hodně brzo vstávat, abych pracovala a vlastně jsem se celý den těšila, že si trošku zasportuju. No teď s Petrem je to takové trošku pomalé, on trochu pofunívá, ale jsem ráda, že jsem se odvětrala, protože to bylo namáhavý. Až přijdu domů, tak se osprchuju a večer půjdeme do kina. Tak, kdo to asi mohl být? Přesně tak, běžkyně. Je to... ano, paní vpravo v tom tílku, kraťasech s brýlemi, přesně tak. Tady kromě popisu aktivit, které, nebo nějaké práci s aktivitami, které jsou na obrázku přímo vidět, tak můžete samozřejmě pracovat i s tím, co se možná dělo před a co se možná děje po. Pro spoustu... řekla osob, to může být jako jasné nebo jednoduché vymyslet, protože ty osoby jsou něčím charakteristické a dá se to takhle moc pěkně zpracovat. A nebo můžou žáci napsat celý jeden její den,
když se učí základní slovíčka na denní program a můžou, nemusí ani hádat, můžou ji tam třeba nakreslit, případně jako z vykopírovaného obrázku nalepit a tak dále. Tak to je taky možné Swiml Build. A tak, to je inspirace k Swiml Build. Je jich opravdu, opravdu hodně. Takže tady vidím, že si hodně sdílíte přes chat různé odkazy, to je skvělé. A myslím si, jak říkám, když vejdete do jakéhokoliv knihkupectví trošku většího a i klidně do levných knih, tak tam takové materiály najdete a jde o to, jaký formát, jakou velikost, jaké téma zvolíte, protože kromě zmiňovaného roku na stavbě a tak existuje taky rok ve školce, rok na staveništi, to by jistě upoutalo mnohé chlapce, řekla bych, nižšího věku, tak jich je opravdu, opravdu hodně i s různými typy obrázků, od medvídkových Swiml Build po jako, takhle normální lidi na obrázcích. Tak, Swiml Build. Další velkou kategorií samozřejmě jsou fotografie jako takové. Já tady mám pár ukázek aktivit, co se s fotografiemi nebo s obrázky typu fotky dá dělat. Myslím si, že je hodně důležité jako správně umět vybrat to, co potřebujete. Obecně bych řekla, na té fotce mají být nějaké osoby, okolí, které se dá popisovat nebo s ním pracovat, atmosféra, aby bylo vidět třeba počasí, nebo jestli je den, noc a tak dále, aby se dalo popisovat třeba oblečení a hlavně aktivity. Takže tady třeba první obrázek, téma nakupování a vstupem by mohlo být to, že se vás zeptám, a nemusíte to psát do chatu, třeba řekněte mi věci, které jsou červené. Jo? Měli bychom téma móda, takže by to byla kabelka a tričko nebo šaty, které si paní zkouší. Jo? Věci, které jsou nějaké. To často u těch obrázků můžeme využít. To je moc fajn. Pak samozřejmě s takovými obrázky můžeme pracovat i tak, že jim dáme bublinky, ale k tomu se ještě dostanu. Tak. Tady. Aktivace slovní zásoby. Zase je to jenom nějaký způsob, jiná forma toho, jak co jsem ukazovala už dříve. Můžete vlastně dát doprostřed obrázek a žáci popisují, třeba ve dvojicích napíší 2 až 3 slovíčka ke každému tématu. Osoby, aktivity, prostředí nebo respektive okolí a předměty. Tady se omlouvám za němčinu, nevšimla jsem si, že jsem ten slide nezměnila. Co se mi velmi osvědčilo je, když žáci takto pracují, tak jim dát třeba to omezení toho, napište jenom 2 nebo 3 slova a potom si ta dvojice vymění s jinou dvojicí svůj pracovní list a vlastně mají zase 2 slova dopsat. K čemu je to dobré? Skvělé je na tom to, že se ti žáci, kteří začínali, nebo vůbec prostě žáci vlastně přijdou na slovíčka, která vlastně třeba nemají v aktivním používání nebo je třeba vůbec neznají a mohou si tak jako připomenout, co ještě znali a už třeba jim to vypadlo. Tak to je skvělejší. Další možná práce zase se slovní zásobou, jak to vypadá. Máme tady dva obrázky, troufneme si říct ze školního prostředí nebo z nějakého vzdělávacího prostředí, Venovy diagramy. A vaším úkolem je, zase pokud máte k dispozici tužku a papír,
tak zkuste si zapsat dvě a dvě slovíčka. Dvě slovíčka do levé části toho diagramu, která se vztahují pouze k levému obrázku. Dvě slovíčka do pravé části, které se týkají jenom pravého obrázku, a doprostřed do toho průniku napište dvě slovíčka, která se vztahují k oběma obrázkům. Takže ten úkol zněl jasně. Do pravé části slovíčka pouze k pravému obrázku, do levého pouze k levému a doprostřed ty, které jsou stejné. Myslím si, že to může vypadat například takhle. Jo, úplně jednoduše pár slovíček. Skvělé na nějaký způsob porovnávání. Vy samozřejmě můžete udělat i to, že pokud máte danou slovní zásobu, tak žáci mají napsat věty, úplně třeba jednoduché, nebo zase dle úrovně, od velmi jednoduchých po složitější, které se vztahují pouze k pravému, pouze k levému a k oběma. Zase udělají si tři takové hromádky. Ideálně si je mohou zase proměnit s někým jiným nebo s jinou dvojicí nebo jednotlivcem, pokud to vypracovávají individuálně. A tento zkouší přiřadit a mohou diskutovat nad tím, jestli to opravdu odpovídá tomu, jak to je. Takže to je vlastně ideální, pokud máte obrázky, které jsou si nějakým způsobem podobné nebo mají podobné téma. Tady vidíte, že to je, řekněme, klasičtější třída na pravděpodobně prvním stupni versus práce středoškoláků až možná vysokoškoláků pravděpodobně v knihovně. Podobné téma, ale trochu jiné vyznění. Tak to je další aktivita, kterou můžete zařadit. Tady máme ukázky těch vět, jak jsem zmiňovala. Tak a tady máme ještě další aktivitu obrázků kde tématem je jídlo. Pokud máte možnost takhle ty obrázky, které si najdete, promítnout všem žákům na tabuli nebo projektorem nebo už jakýmkoliv jiným způsobem, je to ideální, protože jinak nám často hrozí, že pokud chceme pracovat právě s tím jedním obrázkem, tak řekněme, příprava a tisk nejsou ani ekonomické, ani ekologické, pokud nemáte možnost si to zalaminovat nebo je nemáte v nějakém zakoupeném vydání ve vícero kusech. Tak, ale k aktivitě jako takové. Já začnu popisovat obrázek a vaším úkolem je co nejdříve určit, který obrázek popisuji. Zase budu to říkat v češtině. Na obrázku je několik mladých lidí. Nálada je velmi optimistická a všichni se těší, že budou brzo jíst a sami přidávají svou ruku k dílu. Dnešní den se pravděpodobně všichni něco naučí. Tak, protože jsou pravděpodobně na nějakém kurzu vaření. Tak a teď vy mi píšete, ano, kuchařská lekce. Já jsem ty obrázky neočíslovala, proto možná dva, tři můžou být podobné. Úmyslně jsem popisovala obrázek vpravo nahoře, jak je ten kuchař s kuchařskou bílou čepicí. Cílem je popisovat natolik dlouho věci, které jsou podobné, aby žáci museli být připraveni a pozorní k tomu, co říkáte, až přijde nějaký detail, který je navede k tomu, že to může být třeba jeden nebo dva obrázky. Myslím si, že bych mohla potom časem říct, teď si všímám třeba detailů, že na těch pravých obrázcích grilu a kuchařského kurzu je právě 5 osob, takže by nám to vyeliminovalo ty levé dva obrázky a tak dále. Pokud se vám něco takového, nějaké takovéhle série povedou, je to skvělé. Zase nějaký způsob. Když to budou popisovat žáci,
ideální. Vy můžete začít a oni si potom mohou připravit třeba svoji sérii obrázků. Nemusíte to nutně dělat se 4 obrázky, to je samozřejmě náročné, mnohem těžší, než když budete pracovat třeba jenom se 2 obrázky, které jsou si podobné. Zase záleží na tématu. Pak tady mám takovou, řekněme, běžnou aktivitu obrázků. Kdo co asi říká? Dneska se velmi snadno zakoupí v papírnictvích i lepící bublinky, takže můžete vzít obrázek a žáci mohou ty bubliny napsat na papírek a rovnou je tam dolepit. To, co kdo říká, sympatickou obměnou může být, co si myslí a neříká. Protože to, jak asi víme ze života, může být velmi rozdílné. A ten krásný bonus na závěr je dát to dohromady. Nebo například jedna skupina žáků píše jednu variantu, druhá skupina žáků píše druhou variantu. Co je zase u tohohle toho velmi fajn, že žáci ve třídě, pokud máte například 15-20 žáků ve třídě, budou pracovat, dejme tomu, ve dvojicích, tak není nutné, aby měli všichni stejný obrázek. Takže pokud máte třeba nějaký štůsek, nějaký balíček fotografií, obrázků, které by se k tomu mohly hodit, tak každá skupinka může mít něco jiného. Paní Štěpánková píše, že využila před Vánoci obrázky z adventních kalendářů z Dčka a děti dopisovaly do bublin, co postavy říkají. Já myslím, že dopisování do bublin je velmi vděčná aktivita, která, protože je použitelná, řekněme, na mnoha úrovních. Od toho, že si žáci, že se postaví na obrázcích jenom zdraví, od nějakého halo, guten tag, to říkám němčině hello a tak dále, po, řekla bych, komplexní dlouhé věty. A i u práce s obrázky, vy samozřejmě jste tím, kdo nějakým způsobem určuje rámec toho obsahu, protože můžete říct, že ta věta má být taková a maková, že třeba tam musí být, v němčině se hodně řeší vedlejší věty kvůli slovosledu, tak například zadáte, že ta věta, alespoň jedna z vět, musí být s použitím spojky, protože ta je v němčině neoblíbená. Nebo že například ty věty mají být to, nad čím přemýšlí, že musí být z minulosti. Vy zkrátka u každé té aktivity můžete definovat, jak to má vypadat. U všech her, u všech jako aktivit, to je jejich jako velká výhoda. Tak. Zdá se, že aktivity s bublinami vás zaujaly. To jsem ráda, ale myslím si, že asi většina z vás je běžně používá a může mít mnoho variant. Paní Žižková se ptá, jestli jsou to fotogeschichten v online podobě. Jsou to fotogeschichten v online podobě zatím k dispozici nejsou. Takže já je mám vlastně jako okopírované nebo vykopírované. Ale ano, jsou to fotogeschichten. Už se blížíme k finiši. Protože nemusí jít vždycky o to, co je na obrázku. Vy si můžete samozřejmě hrát i s tím, co je mimo obrázek. Takže já jsem si tady vybrala obrázek, který, bych řekla, se dá velice snadno domyslet, protože tady vidíme jenom mladé děvče, učí se asi, pracuje do školy, ale otázka je ve svém dětském pokoji, nebo je v ložnici, nebo je v obýváku, asi ne, protože buď to je to ložnice nebo dětský pokoj, ale co je okolo ní? A žáci zase dle vaší cílové skupiny to můžou buď to domalovat, nebo popsat, a nebo kombinovat obojí. Tady někdo, paní Niklová zmiňuje kanvu.
Úmyslně jsem se do ní nepouštěla, protože to je jedno ohromné téma na mnoho práce s obrázky, jak s fotografiemi, tak s piktogramy. Pokud máte možnost a neznáte se účastnit nějakého semináře, webináře, máte čas, rozhodně doporučuji. Jak říkám, já úmyslně jsem se během tohoto webináře do tohoto programu, do této aplikace nepouštěla, ale vřele ji doporučuji. Je skvělá. A pokud, jak píše paní Niklová, pokud jste učitelé, tak můžete mít vlastně přístup i zdarma, nemusíte nic platit. Tak tohle je vlastně jedna z dalších aktivit, které to domýšlení, co vlastně je v okolí, co všechno, co vlastně ta slečna, ta holčička dělá a kdo je s ní ještě v místnosti. Myslím si, že v tom přesahu tady bylo zmíněno třeba u tohoto obrázku i to, že se může sehrávat ta scénka, co se vlastně asi děje. A samozřejmě, pokud budete mít stejný obrázek pro všechny, tak si pro to sehrání můžou žáci vylosovat cizí obrázek s cizími větami a řekněme s cizí zápletkou toho, myslí si něco jiného a říkají něco jiného. Paní Hudcová se ptá, jestli plánujete nějaký webinář na flashcards, existuje nějaký soubor aktivit, webovky, knížka na téma, co se dá s flashcards dělat, velikost asi A5. To je asi otázka, já osobně nikoliv, já osobně nic takového neplánuji. Otázka případně na institut. Myslím si, že flashcards, pokud je máte třeba někde koupené, často se, buď to se prodávají v balíčcích, anebo jsou jako přímo k učebnici nějaké jako komponent celé učební série, tak v metodických příručkách nebo v příručkách přímo v těch balíčcích jsou i návrhy aktivit. Třeba tady, jak jsem ty fotografie byly zmiňované, byly brány z takové série fotografií a tam je přímo zhruba 30 aktivit popsaných, co se s těmi fotografiemi všechno dá dělat. Takže tam autoři a všechno nakladatelství, jako řekla bych, dávají podporu. A já jsem na konci svého povídání o obrázcích a o možných aktivitách z obrázky bychom si mohli povídat opravdu, opravdu dlouho. A když by byla dokonce ta možnost se někde sejít a zahrát si je naživo, tak by to byl určitě klidně celodenní seminář. To není v tuhle chvíli aktuální, nebo to není to, jak bychom pracovali. Máme vyhrazenou hodinu, já teď koukám tady, že jsem už přetáhla. Tak já vám děkuji. V tuto chvíli se již i já odpojím a budu se těšit někdy příště na viděnou nebo naslyšenou. Naschledanou.